Ahoj, ahoj, já vás zdravím u takového speciálního dílu trošku, kde bude nám tady Radek vysvětlovat mně a Honzovi, jak udělat vlastně autocrafting. Teďka se budou řešit ty procesory a tyhle ty věci vlastně do emíčka, že jo? Ano, prosím. Takže já dneska tady nebudu hlavním, jak bych to řekl, bavičem, ale asi hlavně Radek bude mluvit. Takže můžete začít, pánové, já to tady budu jenom kamerovat dneska. Takže, milý Honzo, tady ti Ano. chybí dole, ve filtru ti chybí silikon. Každý ten inscriber bude dělat jednu část. A tenhle ten vpravo, co je úplně odděleně, tak ten bude dělat potom ten komplet. Potřeboval bych ještě prosím i ten konduity takových 5-6 kousků. Měly by být v Já emíčku. si vem. Pokud ne, tak si je vyrob. Dva tam jsou. Ten Jsi konduit. si vzal. No, tak vyrobí další. Počkej, sand se dá v pulverizeru dělat z koblu. Fine, problem solved. Tak, tady ke každému si přidáme filtr, to znamená, tady máme inscriber. Tady máme dokonce čtyři inscribery. Máme čtyři a tenhle ten je engineering. A engineering je diamant. Tak se podíváme, jak bychom měli být ve filtru diamant. Tenhle ten je logic. A logic je zlato. Zlato. Tady bychom měli zlato. Tady máme calculation press a to je teda ten fluto, certus, jo. A tady dole nám chybí teda ten silikon. Tak si zajdeme pro silikon a do filtru Já už přidáme. ho mám. Tak ho tam přidej do toho spodního, jo. Jo, a ten dělá jen ty silikony, jakoby ty Ano, hajzly. ano, ano, ano. Za chvíli bude další silikon. Stačí jeden. Jo, ale mně došel, víš, takže. Aha. Tak, jo, on tam není, ale v tom. Je tam. Já ho tam taky Kundeli. nevidím. Vždyť jsem ho tam hodil. Nehodil za jinám. Chceš na to? Pane bože, co s tím je, ty? Tak mi ho dej, já ho tam dám. Ukáž. A teď tam je? Jo, teď tam je, no. Tak, ještě budeme potřebovat tři filtry. Tě neposlouchá vlastně Míško. Spíš Endrajou. Tak. Máme papír. Jsou tam ale sugarcany. Děláme A když papír. ne, tak jsou tadyhle v truhle z farmy. Aby když tak skočil. Dva, Já tu mám, já tři. tu mám. Tak. Tady ty vlevo teda jsou hotový, jo, už jste tam dali ten silikon, jo, je tam. Tady na ten horní. Kundeli, vytáhnul bys mě prosím tě z MIčka ty... Nevytáhnu, protože já tam nemůžu. Já myslím, že To už můžeš. potřebuješ. Jo, už můžu, výborně. Co jsi potřeboval? Potřeboval jsem takový ty meziprodukty k těm procesorům. Ty, já nevím, jak se jmenujou, ty printed engineering něco, Jo, printed mám tady tři, nemám tady. a redstone, prosím, a silikon. Silikon má Honza. Silikon, Vytisknutej ten tam silikon. je, ten tam je. Já mám printed silicon, printed logic a printed engineering. Calculation chybí, Tak to protože stačí. není vytisknutý. Tak vytisknout, prosím. Já ti to teda hodím, jo. Tak. Teďka ze spoda dáme do filtru. Silikon. Vytisknutej. Zleva dáme Čekaj, on ti redstone. vypadal, ale. A ve filtru by měl být. Já tam nevidím. Jo, je tam. Jo, tak dobrý. Tak, zleva redstone, který mi nikdo nepřines, děkuji pěkně. Redstone. Tak. Je konec tom čistý, jo, tak vidíš, no. Tadykle zleva. Oh, házím ten calculation.
Raz, dva, tři. A ze zhora dáme všechny tři procesory. Teda ty... Calculation. Mezi část. Ty, co se vyrobí tam vlevo prostě. Tak. Aha. Máš tam dva diamantový, to asi... Už to řeším. A zprava si uděláme výstup. Zprava si uděláme výstup. Always active. A protože jsme chytrý, tak použijeme brown signál. Kde si to potřebujeme protože propojit? Protože brown je nejlepší. Potřebujeme propojit, aby to hezky vypadalo, tak asi spodem. Tady to má být takhle jakoby spojené. Tohle. No, asi bude muset, že jo. Tady klasy dáme in and out, insert brown a extract, green, always active. Hmm. Tak a teďka, jestli se nepletu, a jestli to tady z té strany správně nastavený. Tak když sem dáš diamant, redstone a silikon do ty čestky, tak ti z toho vyjede... Redstone beru... Dia beru a co ještě? Redstone, diamant... Silikon. A silikon. Máš silikon? Ale tady... pokud ne, tak ho jdu jako vybrat. Je tady poslední. Tak, hodil jsem tam všechny tři a diamant to nesežralo. Diamant je nahoře už. Jo, když diamant. Ještě se zmáčknul. Jo, už to tam je. Teď se to dá sem. Teď se to dělá tady dole. Za chvilku se to zmáčkne. A je tam. A vysáje ho to a je hotovo. Oh yeah. Je tam. Mm-hmm. A měl by to fungovat na všechny tři. Ale vždycky potřebuješ všechny tři části. Tam hodit najednou, jo? Mhm. Můžeš si takhle dopředu připravit silikony třeba jenom. Nevysáje. No. A, to je jedno. Půj s tím. No a do emíčka se to dá navést jak, aby mi to místo do čestky spalo? Do emíčka se to dá navést úplně jednoduše. Když si uděláme interface. Interfejsy mám je u sebe, mám jich tak 6. Tak to plácní to vedle ty čestky. Trošku si to připravíme dopředu. Tady kledáme insert na hnědej. Tady kleten. Tak, takhle to necháme. To znamená, když dáme něco do čestky, ono to projde tím procesem a vylítne to do toho interfejsu. A když interface napojíme glass kabelama na emíčko, tak to automaticky půjde do něj. Asi jo? Takto. Asi mm-hmm. Takto. Jestli máme dostatek kanálu, samozřejmě. Oho, měl by být. My jsme to s Tomem řešili. Takže když sem hodíme takhle gunpowder sem, tak zmizí, jo? Tak to funguje. Tak, to máme tohle. Teďka bychom si mohli udělat nějaký autocrafting. Mhm, a k tomu nám chybí jeden interface. Nepotřebujeme, může být jenom 5 napojených na to. Zatím. Pak si doděláš další. Mhm, omlouvám se, pokud jsou slyšet sourozenci. Tak, někam, kam chceš, tak si dej... Já bych to viděl asi takto. Já se na chviličku uděláme... odmlčím ještě. Já to tady jen nechám. Dej tam interface. Na to plácní. Molecular Assembler. A ze třech stran a nahoru, tak dej... No, já jsem chtěl, aby to bylo vidět, to kraftění. Tak, výborně. Teďka na jakoukoliv stranu, klidně i do toho spodku, do toho interfejsu můžeš napojit glass cable. Ale sežere ti to raz, dva, tři, čtyři, pět kanálů, jo? Tak to nevím, jestli mám. Máš ty dense cable? Mám v truhle. Já ti to tady trošku odkopnu.
table. Je tam v tom trochu zmátek, no, uklidni Ježiš, to. proč? Tohle to vede kam? Tady k tomu. To máš takhle zacyklený, jo? Jo, protože já jsem prvně dělal tady ty drivey a potom vlastně jsem to táhl z toho a nedošlo mi, že to můžu táhat přes ty drivey. Teoreticky se to může skopat, no, tohle. Dáme jednoduše. Dáme takhle, že? A tohle teda můžu rozkopat. Tak. A ušetřili jsme pár kabelů. Pak tamhle ti vede nějaký kabel dozadu. Ano, ten vede tadyhle k tomu. Pak doleva někam. Ten vede tady k tomu. Jo, už to. Ale ještě není zapojený, protože jsem nevěděl, jestli máme dost kanálu. Takže dense cable. Čekat, ale emíčko nesvítí. Já jsem ho odpojil trošku. Jo, je, já tak jsem to ale jenom trošičku. Tak, vy to tady zatím připojujete. 2, 3, 4. Zvyšujeme počet kanálů. Jo. Takže vedete... Tohle je dense cable, který umí výjíst až... 32 vlastně ne, kanálů. Až 32 kanálů prostě umí. Tak. A teďka to tady musíme nějako podělit. Tak, molecular assembler je zapojený. Kam pak to vedeš? Ono už to je zapojené. Ups. Ups, rychlý nohy moc. Tak. A tenhle, ten klasický kabel umí 8, nebo kolik umí? Ten umí 8, ale nevidíš, kolik jich zrovna jich máš plných. A proto já udělám takhle jednoduchý trik. Vemu smart cable, kde to vidět je, připojím je takhle z boku a plácnu sem tohle. Jo. Takže z dense cable, když se na to podíváš, tak je vidět, že je využitých 8 kanálů z 32 a tadyhle do ty odbočky na ten smart cable je 5 z 8. 5 z 8. Protože ty jedou jenom tam dozadu k těm, do toho molecular assembleru. A ten je tam i jeden dole, předpokládám. Ano, jo. Přesně tak. A tady jsou využitý další tři, protože tady máme ten MI drive dvakrát, to jsou dva kanály a interface, který je napojený na tu na ty presry, tak to máš poslední osmý kanál. Mm-hmm. Tak, já se najmu. Kdybyste takže... měli ICčkový, tak nejíte. Ale drakonické je lepší. To jo, no. Tak... co dál? Potřebujeme někam napojit pattern, provider a interface provider, nebo jak se to jmenuje, ty panely, co si terminál. Terminály, tak. Já je mám takhle vedle sebe vždycky nějak, bych mohl craftit a dělat patterny a podobně. Takže to určitě můžeme dát tady. Já ti tam... Nechtěl glásky, bys to mít to? Spíš vepředu? Nebo spíš kraftíš tady vzadu? No já kraftím všude. Tak si ale můžu když budu, no právě no, když budu chtít jakoby dělat tady ty věci, tak si zalezu sem dozadu. Jasný no.
Takhle si tam natáhni vodorovně glass cable. Tam, kam chceš dávat ty terminály. No a plácni je který tam. První? Asi ten pattern provide terminál, co si. Máme na to kanály Davis Device. Tam je napojený. Jo, tady ježiš, tam je místa. Dobrý. Jak to funguje? Do tohohle prostřed ty si dáš paterny. A na ty paterny ty si řekneš, že například z 8 cobblestoneů poskládaných do kolečka, tak vznikne pec. Jo? A nebo, když se překlikneš, máš otevřený ten pattern terminál, tak tam je vpravo ten crafting table. Tak na něj klikni. Jo, a přepneš se na pec a tam můžeš říct, že třeba z cobblestoneu vytvoříš normálně hladký kámen, jo, ale nesmíš to dát do toho molecular assembleru, ale musíš to zapojit na pec, jo, protože ten MI systém pak pozná, že když sem dám, dejme tomu do ty pece, když sem dám kámen, cobblestone, tak mi vznikne hladký kámen, jo. Zajímavé. Tak. Zajímavé. Protože v tom starém MIčku, jak to bylo řešený, prostě jedna paterna a hotovo, že jo. Bylo to jedno, kam to plácneš pak. No a předpokládám, že ty paterny, které pak uděláš, se plácnou do toho interfejsu. Buď můžeš fyzicky jít a do toho interfejsu to plácnout, anebo využiješ... Jako do toho terminálu, no právě, to jsem jako myslel. Ten terminál, kde máš vlastně všechny interfejsy, který máš zapojený v systému. Oni jdou jako vypnout odsaď, ale máš všechny interfejsy v systému a můžeš je tam plácat rovnou. A dává se to do toho spodního, že jo? Ten spodní, ten molecular assembler, tak to je ten na to kraftění klasický jako v crafting table, jo? A ta čestka, co tam je, tak tam pak budeš mít ještě třeba redstone furnace a pulverizer a další věci, co si tam napojíš. A ta čestka to je ta, kterou jsme tady dali vedle těch inscriberů, jo? Chápu. Takže teďka, když si vytvoříš pattern, jeden. To můžu normálně vycraftit, jako? No, blank pattern se to jmenuje. Jo. Máme vycraftěvat, jsem tam udělal recept, tak. O, já už ji vyrobím. Já už jsem, no, dobrý. Můžeš kraftit rovnou v tom a rovnou to tam házet, jo? No, ono to tam je takový jiný kraftění, tady v tom pattern terminálu, jo? Protože tam stačí, když máš ten předmět jednou, a v tom receptu se to může používat víckrát, a on se ti tam zobrazí třeba třikrát, když je potřeba. Takže to je výhodnější na ten recept. No, přesně. A v tomhle třeba už jako můžu zadat třeba to kraftění těch disků a tak? Můžeš, jo. Já první, co bych bej tebou udělal, tak si udělej pattern na blank pattern. Dobrá tedy. Ať to tady nemusíš dělat stokrát. No a pak bych pokračoval těma procesorama, jo? Blank pattern na blank pattern, tyjo. No, teďka jsem ti tam dal recept. A jo, mně totiž došel Certus Quartz Dust, víš. Jo, a teď co? Teď na tu šipku. Tak, teď na tu šipku dolů. A máš tam encoded pattern, jo? Plus nějaký recept. A ten se hodí doleva. Tak, ten se hodí do toho molecular assembleru. Tak, a máme hotovo. Ale teďka ještě craftit nemůžem, protože jsem si na něco vzpomněl. My nemáme crafting CPU. A jo, já jsem si říkal, že to chybí. My potřebujeme procesor, který nám to spočítá.
Radku, já furt můžu dělat jenom 1100 těch, 1100 solárek. Hele, s tím ti nepomůžu, protože už lepší procesory nejsou. Já jsem teď zjistil, že to je tím, že asi ten systém je trošku zahlcený. A třeba když mi jede kverina, No, no. Tak jich nemůžu dělat tolik, než když nejede třeba. Uděláš ten crafting CPU, nebo? Udělám ho. Jo, tak ono se to jmenuje jinak. Já to najdu. Coprocessing unit? Nějaký procesor. A co je ta? Ne. Crafting coprocessing unit. A to je jako coprocesor. My potřebujeme, chceš udělat asi rovnou lepší, že jo? No, asi jo. To. Tom píše, že se to jmenuje crafting storage. Crafting storage, ano. A já udělám 4K jako první, teda. No jo. Raz, dva. Aha. My nemáme Certus Quartz. Je tam Certus Quartz, je tam 4000, ale ne, ty používáš pure Certus, ty. To já už jsem taky nasraný z toho, protože mě to ty tak. Pure Certusové krystaly vyžralo. Právě proto to vždycky zaměním za Certus Quartz. Nevím, proč to tam automaticky hází tu dražší. Chce tě to zrujnovat, no. Hoď mi tam prosím tě nějaký glass cable do toho. Jo. Chceš hodit tam dokola, nebo? Už jich tam je 55. Tam 54. A teďka potřebujeme poslední dva Pure Certus Quartz na procesory. Mám zaletět domů? Ne. Moje tady jsou, akorát to vyšlo. To ještě potřebujeme. Silikon. A redstone. A než jsem zjistil, že se to tam může házet ze shiftem, že se to tam samo rozhází, tyjo. Tak jsem to tam dával přesně na ty sloty, tyjo. To bylo hrozný. Už to šlo krásně, tyjo. Tak. Tam to bouchne, Honzo. Tak třeba tadyhle vedle. Tak třeba. Třeba. Ale musíme to napojit káblem. Ty jsou v emíčku. Ale beru. Tak to tady prokopy. To jsou nějaký prokop. Prokop diviš. Prokop si prokop zadek. No. Já mám... Tak. By to mělo být to... jakože online, jo, je to online. Tak, a teďka už můžeme vesele kraftit. Tak a to uděláme jak? Tak, teďka... co můžeme kraftit, tak je ta blank pattern. Tak, vykraftí jich, já nevím kolik, třeba 10 jich tam dej. Next hádám, že mám zmáčknout. Jo. A chybí mi 20 quartz glass a 10 pure certus quartz crystal. Tak já skočím domů a přinesu ti, co potřebuješ, jo? Pak já mám ten quartz glass si klidně vyrobím. Tak ten si vyrob. Pure certus quartz crystal, ty modrý 10 kusů.
Hele, a jak přepnu z toho craftění na emičko jako? Vlevo máš view. Druhý jo, takový jo, ten už to mám. Jo, craft table a stored, jo. Už to mám. No, ty vy máte nejvíc ironu, jo. No tak měl jsem svět na ironu. Co jo. A ještě mám nahoře ty plnou gold bednu bloku. No máme, to já ho mám víc než ty, ale jako jde o to, že ho máte nejvíc, ty jo. Já mám iron až nějaký 30. asi nejvíc, ty jo. A toho mám 30 tisíc. Děláš žebříčky, jo, takhle. No nedělám, vždycky to vidím, že jo. Pane frajer, no. Měl bys stavit všechno, jestli máš to sklo, Honzo. Počkej, počkej. Dělám quartz dust. Co ti to mohl dovíst? Tak to si dám koblihu na to. Dej si. Mám si koblížek. Já už se zeptám, neslyšíte fén? Já jsem si zapnul tady teda fén, větráku. To je to bude zima? No, trošku. Nic, já se mutuju. A zase to tady dám pozorovat také z dálky. Pěkně se tady hrajte. Já nevím, jak jsi to mám střihnout nebo to mám nechat. Nech to a dej to do timelapsu. Ne, já myslím obecně, on ten díl už a bude mít 26 minut. A pusť k tomu vtipnou hudbu. Ach jo, tak já jdu žrát. Pro chuť. Takže už netočí, jo? Točí. Akorát zrovna jí, tak si mutnul. Mě nebylo slyšet, jak žvejka a mlaska. Ještě mi tady svítí. Chybí mi, co mi chybí? Chybí mi 4. Já to nechápu. Počkej, já to dám špatný. Vyrobit. Okay, já to dám vyrobit. Kolik jich vyrábíš? 10? Mhm. Missing 4 quartz glass a jo. Máš jich 16 v systému a potřebuješ ještě další 4. Jo, jasně, jo? Já jsem tam neviděl přes přes Nejko, víš? Jo. Jsem to nepřečet celé. On zaběžel ke grindru, teďka klikat, pravým. Tak jo, můžu to spustit. Tak to spust. Běží. Už to tam lítá. Tak, teď je vytáhni, těch 10 kousků a dej je do toho pattern terminálu. Tam doprava nahoru. Tak, a teďka bychom si vyrobili teda patterny na ty procesory. Mhm, takže v začátku asi ten 1K blbost. Ne, na ty, víš co, diamantový, zlatý, jo, takhle, certus takhle. Kvorcový. Přímo na ně, no. Au. Tak. A ty půjdu do té čestky, že jo, asi nějak. Jo. Honzo, jsi tu? Ano. Tak, pojď si k tomu patent terminálu. Přepni se z toho crafting tableu na pec. Tak, a teďka do té levé části, tak tam dej. Diamant, redstone a silikon surový, ne do té levé části. Do té levé části úplně vlevo. Tak. A do té pravé části dej engineering procesor.
Tak a teďka udělej pattern. Takovou rolu, vemí. A tady kle vlevo, v tom interface terminál, taky dej do toho, do ty chest. Tak, a teď když se podíváš, tak můžeš craftit už i ten procesor. A rovnou dej třeba jeden vyrobit. A můžeme se podívat, jak se vyrábí, jo? Jestli to máme správně nastavený. Nahoře je diamant a dole je ten silikon a vpravo je už připravený redstone, jo? Teďka to tam všechno vlítlo. A bum, a máme ho v MIčku. Jo? Mhm. Čestce nebude. Jde rovnou do MIčka. Čestka tam být ani nemusí, že jo? Jo. Potřebuješ ji tam. Jo, na materiál, jasně. Jo, tam jdou ty tři materiály. A je to takový buffer. No a to samý bych udělal na další dva procesory. Mhm. Jo, ty krystaly mám, že jo? Jo, já jsem ti dones stack, myslím. Což mě připomíná, já jsem si udělal autocrafting, že když jich tam pár uberu, tak ono si mi to doplní na stack, tak já se jdu mrknout domů. To udělali. Takže teď udělám to samé, ale místo toho diamantu dám ten Certus Quartz Crystal. Dáš, je to tak. A třetí bude se zlatem, že jo? Nemýlím-li se. A z toho vznikne, jak se jmenuje, to je... Calculation procesor, ale já ho potřebuju vyrobit nejdřív. Já ti ho udělám. Dobré, já už ho, tady. Jo? Radku, nekecej, že bys ho dělal. Jo, no, teda. To má na férovku bych šel. No má do krafťáků a naházel bys tam ty... Flux krystaly. Jasně tak. Do ruky bych si vzal kladívko a stloub bych to, hele. Nějaký inscriber nepotřebuju. Počkej, ty tam má být ten krystal. Jo, aha. Počkej, ten nemáš dělat, ten žlutý, ten už si udělal, tenhle ten. Ne, tohle je jiný, já jsem dělal s diamantem. Já teď dělám ten calculation, tam ten byl engineering. Aha, já myslím, že děláš ten žlutý. Už. Tak. No tak to jo. Jinak tohle to jde udělat i přímo z MIčka, přes ty inscribery, ale já to nedělám, protože to zbytečně žere kanály, že jo. Vem si to, že tam potřebuješ tady vlevo 4 export busy, vpravo 4 import busy, další 3 export busy a další import busy, jo, to máš prostě 11 kanálů na tak na pár blocích, jo. Ještě k tomu si myslím, že ty item conduity jako méně zatěžují u server, bych řekl teda, ale nevím, no. Tak to nevím. To takový odborník na to nejsem. Ne, to ne, to ne. Nejsem. Tak. A zase udusím. To pravda. Za chvíli budu muset jít pro jídlo, už ho mám jenom 52. A? No to, no, dobrý. Já budu potřebovat ty konzervy si doplnit, víš. Jo, tobě to neumí krmit normální, ty musíš jenom konzervy, jo? Já musím konzervy, no. Aha. Ale zase, no, tak no. Ale zase můžu jíst Rotten Flesh, Poison Potatoes a podobný věc. Tak hotovo. No a nahází to do toho terminálu. To tam je? Do interfejsu, jo. Takhle, přesně. Teďka si je můžeš kraftit, jenom naťukáš, stačí mít materiál a půjde to samo. Akorát ti chybí trošku silikonu, no. Stačí mít materiál v té truhle? Ne, stačí mít materiál v MIčku. Jo. Jo, v MIčku si naťukáš, že chceš, já nevím, 3 calculation procesory nebo 30, dáš next, no a začne to kraftit. Jo? Jasně. Ale musíš mít v MIčku věci, no. MIčko ti to tam samo vyháže.
No a tenhle ten vzadu, ten molecular assembler, tak ten funguje čistě jako crafting table, jo? Tím si tam jeden recept dal a schválně, jo, tady vpravo v tom interfejsu je. Tam máš tu pattern. Jo? A kolik to tak zvládne dělat ta čtyřkáčková storage? To má s tím zkušenosti fundel, já nevím, kolik si udělal solárů na čtyřkáčkový. Já nevím, podle mě třeba 120, jo? Ale tam je pak, nebo nevím, no, ale tam je pak problém jakoby spíš v počtu těch věcí, co on musí udělat. Těch mezi kroků. Mezi kroků, jo? Takže třeba u těch solárek já právě mám teďka strašný problém ten, že on než je vůbec začne skládat, tak musí, že jo, udělat nugety ze steelu, musí, já nevím, ze skla udělat glass paney, musí udělat různé věci a to trvá úplně právě ze všeho nejvíc, no. Takže třeba než on vycraftí první solár, tak to trvá třeba 2 minuty. Proto právě jsem se chtěl zeptat, jestli nejde právě ten crafting table, nebo jo, tam nejde... Já jsem udělal normálně ke každému procesoru, máme nekecám 10 koprocesorů. Já ti to klidně ukážu. A prostě nejde to urychlit. Nejde. No jasně, no. Já už nevím, jak bych to mohl urychlit. Jasně. Jo, možná jaký způsob je, ale mě neznámej zatím. Prostě kraftíš jak hovado. A to je pro fanoušky, by mohli napsat. Jo. Jak by to mohlo jít urychlit? No hele, a co jsou v tom ME interfejsu a v tom molecular assembleru, tam jsou sloty na ty urychlovače, ne? Jo, to je na ty acceleration card, tam vpravo, ten molecular assembler jich má 5 a tady u toho interfejsu... No tak... a tak když to překraftuje třeba glass na glass paney a hodil bych tam akcelerátory, tak to bude rychlejš, ne? Máme všude 5 akcelerátorů. Aha. Jo, takže tím se teda urychlit, ale stakovat se nedají, no to je jasný, že... No tak to asi rychlejš nepůjde, no. No právě jsem chtěl, abys ukázal někdy to... Jak to je u nás dole? Protože tam je to zajímavé, no. Tam je to zajímavý. No, takže... Takže se tam můžeme klidně přesunout. Já to ukážu. Já bych se tam přesunul v příštím díle, protože ten už má 37 minut a zbytečně to nechci dělat dlouhý zase. Dobrá. Minulý díl měl skoro hodinu, takže s tím taintem, takže... Hele, a ty Crystal Growth akcelerátory. Ano. Ty se dají napojit taky přes ten interface rovnou na míčko? Ne, Daj. Takhle jednoduchý to není. Musíš to udělat daleko tam musí mít asi vacuum hopper, ne? Tak aby mi to... Nebo... No, hlavně ten elektrický odvod. Já ti to ukážu, jak to mám udělaný já u sebe, jo? No tak pro mě to není složité, že si to přijít vybrat vždycky. Prostě ven z tohoto. Ale můžu to napájet normálně tím glass cablem. Jo, je to tak. A nebere to kanály, jo? Vlastně všechno, co má co společného s itemama, tak si bere kanál. Ale to, co dává jenom energii, jako tady do těch inscriberů, tak to si kanál nebere. To je dobré. Dobrý, já bych to teda ukončil, že to jsme dneska udělali. Udělali jsme si automatický vlastně crafting na ty procesory všechny. Vlastně úplně kompletní autocrafting, že jo. Což je teda pěkné. Dobře, takže děkujeme za zhlédnutí. Doufám, že to aspoň někomu pomohlo. Můžete si to udělat podobně, jako je to tady. A u příštího dílu se na vás budeme těšit s dalším emíčkem, automatizací a tak dále. Takže se mějte krásně, ahoj. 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 Ahoj.